Dámy a pánové, zase po roce se vám obracím se svým osobním killlistem a whitelistem lidí, který jako nemám rád. Tak se posaďte smradlaví gadžové, ať vám nesmrdí pod paží. Tak, já vám to teda přečtu a je mi jedno, kdo si co si myslí, je mi to úplně fuk, tak. Nemohl jsem napsat všechny, protože bych tady byl do rána. Tak jen tak jako z rychlosti, co jsem kde našel, tak nejhorší youtuber všichni uhádnete. To je jasný, Plecháč a teď jeho komunita. Tak asi Antonín Bart, jo, teď čtu ty nejhorší, co se mi nelíbí, kteří nadávali a nadávají a tak dále. A co mají takové ty vypičené slova, nevím, jak jinak to mám říct. Tak, jedeme. Plecháč, to je jasný nejhorší youtuber pro mě. Komunita jeho nebo ty lidi, co jsou u něho, takže Antonín Bart, Stella, Vulgaris, Eva Bene, Jakub Krč, Marie Dvořák, Voslav, Dnes, Lobil, Trolus, Internetus, JDK, Vendis, je na diven 6-0, Josef, Abe Abo, tak nějak se to čte, nějaká mimozemšťance, Ler, Briketa, Petr Valta, to je tak všechno asi prozatím, je toho víc, jo, ale to bych chtěl do rána. A teď top youtuber a plus takový ti, kteří se mi líbí, kteří chodí ke mně třeba, ke mně prostě tady na YouTubeko. Tak youtuber, dobrý youtuber je pan Hotař, Dráťa, Mazgal, Sibiřan, starý fotrkopačka, strážce internetu, hajset. Já je tady všechny sleduju, David Kubert, jo, je toho taky víc, ale se mi to tu nevleze, nebo nevleze, to bych tu musel do rána. David Kubert, Vítek, Duklok, Dávid Dvořák, Faty, Pilova, Mike Pan a teď komunita, která jako ty lidi, kteří se mně jako líbí a kteří jsou v pohodě. Takže Kočko, Kluk, Darius, Kuba, Sketman, CML, Miroslav Klimuš, Miroslav Lánský, Miro Chaloupka, Otokar, Foltén a Daniel. Koho jsem nepřečetl, tak se omlouvám, byl bych tady fakt do rána. Je toho víc, samozřejmě, jo. To je tak všechno a přeju vám hezký nový rok. Snad to napravíte vy ti špatní a jinak přeju všem, jen těm dobrým hodně zdraví do nového roka, ať se konečně probudíte. To je vše a mějte se hezky a jedeme si zas to svoje.